Všichni vojenští i civilní hodnostáři se musí dostavit do velkého kostela v Zimním paláci, aby složili přísahu. Upozorněte metropolitu, duchovenstvo, Metropolita je dole, čeká v kostele. Proč, kdo ho pozval? Sám přijel sloužit zádušní mši. Zádušní mše se nebude konat, dokud nevystaví tělo, tak mu to vyzvíte tomu hlupákovi! Rozkaz. Kníže! Ano? Co se povídá o těch změnách? No, všichni se na ulici objímají, opíjejí se. Říkal se, kníže, že jste byl jedním z těch Římanů. No jednoduché to ano nebylo. Museli jsme vynaložit hodně úsilí ve prospěch vlasti. Pomalu, vaše veličenstvo. Posaďte se. Odpočíňte si. Už je to dobré. Hlava mě tady. O čem jsme to mluvili, Lízinko? O abdikaci, Sášo. O abdikaci? A co ty si mi na to řekla? Řekla jsem ti, že teď to nejde, že až později. Později. Později, tak je to pořád dokola. Každý den, každou hodinu, každou minutu. Pořád to samé. Jak s tím mám žít? Jak s tím můžu vládnout? Ty to víš? Ne, ať to dělá někdo, kdo může. Já nemůžu. Co se dá dělat, Sášenko, je to nutné. Je to nutné. Musím a nemohu a musím. Mám se snad zbláznit? Nevědět nic? Zapomenout? Ale na to nejde zapomenout nikdy. Nikdy. Tak už dost, Sášenko, dost, miláčku, dost. Ano. Já už nebudu. Co jsem to? Ano. Neboť není vrchnosti jediné od Boha. Co když jedno místo prokleté? Vstoupíš na ně a propadneš se. Propadli se všichni přede mnou a já se taky propadnu. Ne. Myslíš, že začínám bláznit? Ne. Teď vím, co mluvím. Říkám ti, že tady je čert Bohu velmi blízko. Boha s čertem tak zamotali, že to nerozmotáš. Maminko. Vaše veličenstvo, vy jste tady? Byl jste tam, ne? Jdu právě odtamtud. Nechtěli mě pustit, prošla jsem zadním vchodem, zapomněli tam postavit stráž. On je tam. Ale je-li to opravdu on, nevím. Skoro se nedá poznat. Co to s ním jenom udělali? Naličili ho na růžovo a na bílo a klobouk mu nasadili na křivo. Nikdy ho tak nenosil. A co je pod tím kloboukem? Chtěla jsem se podívat, ale nedovolili mi to. Možná to dovolí vám. Běžte tam. Běžte, čekají na vás. Přinesli korunu. A čekají, až ji položíte nejdříve na něho. A pak na sebe. Tu korunu. Maminko. Musím vám teď blahopřát. Jste car. Vaše jasnosti! V pravnařenském puchu se bouří! Co se děje? Bouří se, neposlouchají rozkazy. Ukažte nám zesnulého cara, jinak nebudeme přísahat. Ale teď to nejde, není to připravené. Jen aby to nebylo ještě horší, už tak je to tam dost napjaté. Počkejte, trošku ho upravíme, pustíme tam 2 řady a ukážeme jim ho z dálky čertěvem. Když jsou mu tak oddáni, ať se do sytosti vynadívají. Kde je car? Car musí vystoupit před vojsko. Veličenstvo, buďte tak laskav.
Co se stalo? Zasemdlo by? Ne, to nic, to přejde, jenom minutku. Nelze čekat ani minutu, jestli se car okamžitě neukáže vojsku, každou chvíli může vypuknout povstání. Račte, veličenstvo. Nechci! Tak dost! Na to teď není čas. Klid 40 milionů obyvatel záleží na vaší síle. Kračte! Co jim mám říct? Řekněte jen. Car, imperátor zemřel na mrtvici. Za mé vlády bude všechno jako za babičky. Jenom pro Boha trošku veselej, takhle to nejde. Dovolte, abych vám utřel slzy. Tak. A ve jménu Páně. A slunce Alexandrových dní vychází. Já bych je všechny pověsil. Ale co k čertu se vším? Jako by ho vedli na popraviště a ne na trůn. Jak by ne? Dědečkovi vrazi vzadu, otcovi vrazi vpředu a vedle něho možná jeho vlastní vrahové. Hosana na nebesích, blahoslavený